Já jsem Morák 777 a toto je můj nový channel. Dneska to bude informačka. Můžeme mít na to intro. David. Mám 10 let. Můj nejoblíbenější youtuber. Big Man. Proč jsem začal natáčet na YouTube? Protože mi to baví. Nevíte, kdy jsem vzal tuto vždyčku? Asi z koše, to je jedno. Moje nejoblíbenější značka bot. Nike. Spím to s plísáčkama? Já plísáčky rád. Mám sourozence? No jasně, mám segru. Mám nějaké domácí zvíře? No. Co nejvíc umím? Líst rodičům na nervy. Snědl jsem tuto tyčinku Twix? Ne. Mám rád želvy? Jasně, že jo. Beru drogy? Ne. Tady od toho videa už bylo všechno. Sdílejte, dávejte lajky, pište do komentáře. Tady od toho bylo všechno. Tady od toho videa bylo všechno. Já s váma loučím a čus.